Hlavním bodem jednání zastupitelů města Ústí nad Orlicí bylo schvalování navrhovaného rozpočtu pro letošní rok s výdaji 248 a příjmy 241 milionů korun. Schodek 7,1 milionů byl navržen pokrýt z přebytku roku 2015, který byl 11,5 milionů. Po finančních záležitostech ve formě nových ručení za úvěr společnosti TEPOS nebo snížení úvěrů pro region Orlicko-Třebovsko došlo k schvalování rozpočtu na rok 2016. 24 přítomných zastupitelů bylo pro, nikdo nebyl proti a jeden se zdržel. Ve výdajích je počítáno s 248 miliony korun a v příjmech s 241 miliony. Schodek má být 7,1 milionů korun. Schodkový rozpočet bylo město schopno sestavit proto, že v roce 2015 skončilo v přebytku 11,5 milionů korun. Zastupitel Luboš Bojchl ještě před schválením rozpočtu navrhoval úpravu dotace pro místní Sokol, který se potýká s problémy padajících stromů. Zvýšením o 50 tisíc korun na prořez stromů, na úpravu stromů, protože u plynové dráhy skutečně je problém, že tam občas nějaká větev spadne. Tak z tohoto důvodu jsem to dneska přednesl, být neprojednáno. Schválením rozpočtu se přiznala Sokolu dotace pouze 100 tisíc. My tuto žádost předložíme nadačnímu fondu Zelené Ústí, která se tou žádostí bude zabývat a pokud ji podpoří, tak samozřejmě umíme zajistit finanční prostředky. Uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet a věřím, že na konci bude ta možnost Sokolu objednat si někoho od odborníka, který musí ty stromy pořezat nebo případně skácet. Schváleny byly i další přímé dotace, a to na pořádání ski interkritéria 100 tisíc, tenisového turnaje Ryder Open 100 tisíc, klubu přátel umění 260 tisíc na celoroční činnost, Jiskře na sportoviště 700 tisíc a na mistrovství České republiky v atletice družstev 70 tisíc. Zastupitelé a přítomná veřejnost byly také podrobně seznámeny se 43 investičními akcemi od nutných oprav až po dodělání ulice Tomáše Garrigua Masaryka, včetně městského imobiliáře a nové fontány. Na letošní rok jsou připraveny i zcela nové investice. Zahájení rekonstrukce ulice ČS Armády, to je akce, kterou jsme dlouhodobě slibovali a teďka jsme ve fázi, že máme dokončenou projektovou dokumentaci a nic nám tedy nebrání, aby stavba byla v letošním roce zahájena. Zahájena má být také stavba komunitního centra se společenským sálem v Knapovci. Další jednání zastupitelů je naplánováno na pondělí 18. dubna. Na tomto jednání se mají zabývat i několikrát již projednávaným záměrem vybudování bike resortu v našem regionu.